Ciao. Jak se jmenuješ? Barčátek. No já jsem Dan. Odkud jsi, Barčo? Pardubice. Z Pardubic, já jsem z Ústí. Jako nad Labem? No, nad Labem, jo. Tak. Můžu se tě zeptat, Barčo? No. Jmenuješ se Barčo, že jo? Jo. A co si myslíš o hranovém účesu? Jo, fakt pěkný. Líbí se ti? Jo, je pěkný. Můžeš se tam bačo? Kolik tě let? 17. 17 je. Jsi z Pardubic. Jo. A jaké je tvoje nejoblíbenější jídlo? Nevím. Máš kluka? Ne. Nemáš? Ne. Jak to? Já nevím. Taková hezká 17 letá holka, ještě nemá kluka. Ty vole, to... No to... Ježišmarja. No já se nestydím, heleď, dáš mi tvoje číslo? Číslo, jo. Nebo e-mail? To asi ne, hele. Sakra. To je kvůli tomu účesu nebo kvůli té držce? Já nevím, třeba oboje. No, tak... no a co tvůj bývalý kluk? Žádnej není. What the f? Jak to? Já nevím. Tak kam chodíš na školu, tyjo? Neznáš. Tak obor, že jo, obor. Jasně, kadeřnice. Kadeřnice? Takže teďka jsi v posledním ročníku. Jo. O, a co pak budeš dělat? To fakt nevím. Nebudeš dělat kadeřnici? To rozhodně ne. Tak proč studuješ kadeřnici? Já nevím. Ne, dáváš puky? Ne. To je správný. Že jo. Hele, a co kluci ve třídě? Tam není žádný tvůj nějaký princ nebo nápadník? Mm. A co učitelé, taky nic moc? Jo, ty jsou dobrý, veď. Ty jsou dobrý, no jasný, Barčo. Úplně tě rozumím. Hele, Barčo, musím se zeptat. No. Ty sportuješ? Ne. A co takhle děláš ve volním dny, když jsou prázdniny? Nic nedělám. Nic neděláš? Takže ty takhle prostě sedíš tam v té postýlce, nebo kde to seš? Jo. A chilluješ takzvaně? A těšíš se do školy, když nic neděláš? Vůbec. Takže by si rád dělal, dál nedělala nic? Ano. A koukáš třeba na nějaký seriál, nebo tak něco? Jo. A na jaký třeba? Ty jo, teď na Klíčov. Klíčov? Není to náhodou Zámek a klíč? Ano. To jsem taky viděl, to jsou ty super schopnosti, že jo? Jo, jo. To je dobrý, no, ty jo. Proč se tak houpeš, se musím taky houpat. Proč se taky houpeš, no, to je součást hypnotizace. Je fakt, jo. No, Barčo, hele, musím se zeptat. Jaký jsi znamení? Beran. Já jsem to věděl. Fakt. Ty jo. Jo, a teda, takže to znamená, že jsi narodila někde na podzim. No, úplně, no. Ježišmarja, kdo mi volá? Nebo kdy ti bude 18, ser na něj. Co? V dubnu, hele. V dubnu, takže to bude až ten příští rok. Ty jo, to je ustý. A co tady takhle na Omegle děláš? Že dáš nějakýho, nějakou spříženou duši nebo nějakého chlapce? Já už jsem asi našla. Ty jsi našla? Takže už jsi zaraná? Ne. GG. Ne, nudím se. Nudíš se, no. Co máš dělat, že když nic neděláš, jsou prázdniny, chilluješ. Tak aspoň tady jako vidíš nějaký ptáky, ne? Jasný. Nebo vlastně jich tady hodně, nebo ne? Jo, docela jo, dneska. A když se na tebou honí, tak skipujou tě, nebo pokračujou dál? To já nevím, záleží jak tady, asi. O můj bože, hele, potřebuji se zabarčo. Tyhle vlasy, co máš, tak jsou přírodní, nebo jsi obarvená? Ne. Jsi obarvená? A byla jsi brunetka? Ne, blondýnka. Protože jsi říkala taky blondýnka? Já vím, ale předtím jsem byla tmavá blond. Oh, ale myslíš si, že tyhle vlasy jsou naturál? No, nevím, no. Jo, jsou. Já právě chci obarvit teďka. Jaká barva si myslíš, že by mě sušela? Jo, tak... Já nevím. To asi už nic se zachrání, co? To asi ne, no.
Varčo, líbí se mi tvoje pravdomluvnost. Co s tím jako hodláš dělat? Hele, tady s tím, no nevím, asi nevycházet moc ven, no. Jo. Hele, dáš to dolů jako všechno, nebo... No, jako mám to v plánu, asi za 206 hodin bych to chtěl schodit. Jo, tak... Ale možná za víc, to nevím. Barčo, ty jsi normálně jedna z nejlepších let, co jsem tady kdy poznal. Ale zároveň mě nejvíc nenávidíš. Co si o tom myslíš? Já vůbec nic. No, protože ty to máš vlastně úplně uprdele, že jo? Já ti tady vlastně vyznávám lásku takhle online. A ty mě vlastně... vyznáváš lásku? No, jako by jo, ale jsem si to dělal nenápadně, nemůžu to dělat nápadně. Já jsem to nepoznala. To skoro žádná. Jo, takhle, takže ji nevyznáváš jenom mě. Aha! Finty! Takže koukáš, že už jsi vysoká úroveň v tomhletom oboru. Okej. To jsem nečekal, že mě takhle jako... Okej, tohle bude těžká hra. No takže Barčo, ty ještě bydlíš u rodičů, že jo? Ano. No. A... No. Byla jsi někdy v Praze? Byla, no. Já taky, ty jo. Fakt, jo. A v Brně? No, byla, no. Jo, taky, to máme hodně jakoby toho společného a tak. Piješ pivo? Jo. Jo, jaký je tvoje nejoblíbenější pivo? To vůbec netuším. Jo, já taky ne, ty vole, já prostě piju to, co je. To je hustý. Hele, prosím, Barčo, tady píše hodně kluků na Instagramu, že jo? No, dejme tomu. No a, jakoby, mě by zajímalo z pohledu tebe, jako holky, jak se jakoby cítíš, když o tebe jakoby třeba každý den někdo jeví zájem, to tě pak musí úplně jako nudit, ne? Je to na nic. Je to na nic. A dala bys mi tvůj Instagram? No, můžu, no. Tak jo, tak díky. Jo, fakt chceš, jako jo. Toužím po něm doslova. Jo, dobře. A proč tady máš daný jakože Malta? No já teďka žiju na Maltě. Fakt jo? Jo. To jsem nevěděla. Jo, a tady jsem teďka druhý měsíc a budu tady ještě 4 měsíce. Ale za měsíc právě jedu do Česka. Tak dlouho. Za měsíc jedu do Česka a tam budu jo, asi týden. A mohli bys dát třeba srazy v Praze. Jo, tak to můžem, viď? Můžeme? Jo. Pustý. Tak jo. A já bych právě potřeboval udělat revenge, jako pomstu na můj počkej, ex. Počkej, ale... Mohli bysme třeba jakoby se vyfotit třeba v posteli na jí. Tak jo, to beru. Tak jo, díky moc, jsi fakt zlatá. Ale to radši tam neukazuj ten obličej. To ne, no, to schovám. Já si vezmu toho pytlík. OK? Tak jo. Tak jo. Tak si napíšeme. Tak když napíšeš. To já si, že napíšu. A jdu na to, jo, teďka. Tasím telefon. Teďka. Tak jo, tak já to hlídám. Hlídej. Hlídám. Ukáž? Tyjo, to je nějaký šifrovaný jméno. Takový dost na nic, no. Ale už tě fakt jako hledám, jo. Ty mě fakt hledáš, jo. Fakt tě hledám, jo. Ty krásu. Ale jsi jistá, že tohle je tvoje jméno? Ale mám tě. No, jako jsem, no. Dáš mi follow pak, prosím? A proč? Hele, poslal jsem ti takovýho toho vykulinýho smajlíka, opici, černého Santa Clause, vánoční stromeček, paviána a černý palec nahoru. Cože, prosím? Já bys poznala, že to jsem já? Takhle. Úplně... TF? To je moje heslo. A proč to nevidím nikde? Nic. Musíš dát obnovit stránku. Jo, a teď co z toho? no, hele, Barčo, já jdu o dům dál. Rád jsem tě viděl, já jsem si s tebou pokecal. Jo, tak jo. Tak čau. Tak ahoj. Pápa, jsi hezká, ahoj. A děkuju.